Asi stopery nabrat, jo? Kroky a... Jo, jo. Ten druhý je... Nízek. Kroky pět a určitě, jo? Máš stopera. Pojď, hned. Longa. Varela. Zmužina. Go! Pojď blíž a Prochy, dej to za něj. Sám, limba. Prochy. Skracuj. Hey!
Tomáši! Sám! Kde? Nevědou, Oskar, nevědou! Oskar, posuň! Pojďte, pojďte! Dane, řiď to, Dane, řiď to! Otoč! Okay. Oskar! Nevěď, nevěď!
Teď je šance, soustřeď. Hop! Hey! Hop! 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 H
Prochi, che è uscito da segno,
Samoška. Kurás!
Thank you.
Dobra. Zara! Poza, ulicy, ma, ulicy! Sam! Zili! Brániš, brániš, ne! Hodi, hodi, hodi! Sam! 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 Sam
Kapilka, kde máš být? Pozor. Ne, tam je ruke.
prostředek sobě, prostředek. Dá. Desítka nevěde. K sobě na osužiště. Thank you.
Zápas se sám nevyhraje. Thank you.
Ještě,
stoč. Ale ste na tom na tisku. Potom. Ostaň. Honí vás, pomôžte si! Obsaď! To chybí, vole! Posúvej! Druhej! Maňus! Fotbalom, Maňus! Trpělivě! Jezdi! Podrž malou chvíli! Točit! Rychle! Men!
Zavři, zavři tam! Prochy, ale vystupujte na ně! Podrž to! Hej, to stáhni! Pane oči, pojď! Ještě vedni! Dobře! Dobré, dobré, ne! Brazilci, jedna, jedna, a těsto! Hejdi! Milan! Dobře, stačí. Dobře, lajna. Hedíš. Počkej mu do. Peso! Pomorně! Tam! Tam, Paťa! Paťa! Hestri! Paťa, uzraje! Dobro, dobro, dobro. Cirka, dobro.
Snažné balón, snažné balón! Ven, ženě! Ženě! Sobě, sobě! Pomůžu! Tam! Udrž to tělo! To jde, to jde! Jde! No! Rejno! Rejno, rejno! Vazující, vazující, jde no. Dobrý, těsně, čistě, těsně. A těsno, pomáhaj, Paty, pomáhaj. Vytážo, dobře. Koldo, hrát se, rovní. Tak. Udrž, udrž, udrž. Dobře. Dobře, Johnny. Žuníku, běž! Vaňou z jedna! Oh, 힘들다, 좋은, 좋은! 힘들다, 남수!
Vrati, bež do prostřed. Vrati, zač! Necouvej už! Necouvej! Těsně, těsně, zavol! Ženě, ženě! Je kruh! Pojď, napojď! Vyskoč, Lošo! Dobře! Čas, podrž! Hej, hej! Hej, hej!
Dajte až vidí. Dajte. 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 Thank you.
Hani! Ryszcie balon! Ryszcie balon! Ryszcie balon! Ryszcie balon! Paco! Breko, pójdźcie, breko! Tam! Paco, Paco! Dostaram!
Dawaj ty, hop! Drugie! Okej! Okay. Drugie! Drugie! Drugie!